Zdravím všechny houštečáky, staroboleslaváky i lidé z blízkého i dalekého okolí. Chtěl bych vás všechny pozvat na den 8.6. v neděli od 11 hodin na dětský den do LTC Houšťka na tenis. Já jsem rád, že tenhle tenisový klub, který má obrovskou historickou tradici, je zpátky na mapě a že se tam pořádají takovéto akce. Já bohužel se nebudu zúčastnit, ale doufám, že se mi v letošním roce podaří se tam dostat. Už dlouho se tam chystám. Nebyl jsem tam asi 30 let, kdy jsem tam naposled hrál přebory. Takže jednou všichni přijďte 8. června v neděli v 11 hodin. Zažijete den plný sportu, zábavy, humoru. A určitě si to všichni užijete. A vy malí houštečáci, který tam hrajete, poslouchejte trenéry. Dělaj a myslej to s váma dobře. Tak ahoj.